Ahoj přátelé. Ahoj přátelé. Ahoj. Tady ještě pán. Já jsem Melanie. Tohle jsou naše čtyři krásné dcerky. Hanka, Ada, Marta a Emilka. Ada. Ada, no. A vítáme vás tady na našem YouTube kanále. A jsme moc rádi, že jste nás našli, že sledujete naše videa. Najdete tady hlavně recepty veganské a vegetariánské. Potom tam najdete seriál o divokých bylinkách a co se s nima všechno dá udělat. Dále tady najdete tipy pro zdraví, včetně detoxikace, kterou se hlavně zabývám já také ve své poradně. No a vůbec videa, která, jak doufáme, vás naladí na to, aby se vám žilo lépe, abyste měli radost ze života. A my budeme moc rádi, když si objednáte náš kanál a dáte palec nahoru, zanecháte komentář. Máme rádi. A tak dále. Budeme se těšit na viděnou a hodně štěstí při brouzdání po našem vysílání. Mějte se hezky, ahoj. Ahoj. Ahoj.